Agricultura je jedním z oborů, které se vydaly na vlně nové technologie. Použití dronů v zemědělství se stává stále populárnější, protože tyto zařízení umožňují přesnější sledování a péči o plodiny. Pokud jste zemědělec a máte zájem o sestavení dronu s ochrannými funkcemi pro zemědělské účely, následující postup vám může pomoci. Krok Výběr vhodných součástek pro sestavení dronu s ochranou zemědělských plodin budete potřebovat několik klíčových součástek. Začněte výběrem vhodného rámu pro dron, který bude odolný a stabilní. Poté získejte motory, regulátory otáček a vrtule s dostatečným tahem pro přenosné zatížení. Dále budete potřebovat zabezpečovací nástroje pro připevnění ochranného krytu, který bude chránit dron a jeho citlivé součástky. Zvolte také stabilizační systém, jako je gyroskop, který pomůže udržet dron vyvážený a stabilní. Krok: Montáž rámu a motorů s pomocí manuálu pro montáž začněte s konstrukcí dronu. Připojte motorové držáky k zvolenému rámu a ujistěte se, že jsou pevně a bezpečně uchyceny. Poté připevněte motory na držáky a zajistěte jejich připojení ke kompatibilním regulátorům otáček. Krok: Připojení elektroniky pro zemědělskou ochranu je nezbytné připojit speciální elektroniku k dronu. Připojte stabilizační systém, gyroskop ke kompatibilnímu řídícímu modulu, který bude zajišťovat správnou funkci dronu. Dále připojte externí senzory, které budou zaznamenávat a vyhodnocovat data o půdě, rostlinách a případných škůdcích. Krok: Instalace ochranného krytu a ovládacích prvků. Připevněte ochranný kryt k dronu, abyste minimalizovali riziko poškození dronu při práci na poli. Ujistěte se, že kryt je pevně uchycen a poskytuje dostatečnou ochranu pro elektroniku a součástky. Instalujte také ovládací prvky, které vám umožní spouštění a ovládání dronu. Zkontrolujte, zda jsou všechny ovládací prvky správně připojeny a funkční. Krok testování a kalibrace před prvním letem je důležité provést důkladné testování a kalibraci dronu. Ověřte, zda všechny součástky správně fungují a jsou synchronizovány. Nastavte správnou konfiguraci dronu a prověřte jeho stabilitu a schopnost létat. Krok učení se o zemědělské ochraně před použitím dronu v reálných zemědělských podum.